Vážení přátelé lidských her, vítejte, já jsem Kubrt a to, co vidíte před sebou, to je rozložená hra Star Wars Vnější okraj, hra od Fantasy Flight Games, kterou v češtině vydává Blackfire. Autorem této hry je Cory Konička a Tony Fanchi. Je to hra pro 1 až 4 žoldáky, tak na 2 až 3 hodinky. Je zcela zřejmé, že tahle hra těží ze světa Star Wars a budete v ní dělat přesně to, co si myslím, že dělají lidi na vnějším okraji této galaxie, která je strašně, strašně daleko. Budete bojovat o to, kdo z vás bude nejproslulejší žoldák, pašerák, lovezlav a tak dále. A vtělíte se do rolí postav, jakými jsou Han Solo, Boba Fett, Jyn Erso a další. Jak to tak už u Fantasy Flight Games zbývá, nepůjde o žádné těžké euro. Jsou tady kostky, takže se můžete těšit na atmosférickou a tematickou hru, ve které máte překvapivé množství volnosti v tom, co budete dělat. Vy si zvolíte postavu, mám tady třeba zrovna Hana Sola, a je ten Boba Fett slibovaný, ale co je super je, že tu nejsou jenom ty profláklé postavy, ale najdete tu i postavy z těch počítačových her, z těch sequelových, řekněme, příběhů Jyn Erso, tady je doktorka Afra, Lando Carlissian, Bosk, IG-88. A každá ta postava je tady reprezentovaná tuhle plastovou stendy, takovouhle postavičkou z kartonu. A každá postava má nějakou sílu, nějakou odolnost, má tady nějaké talenty, takže Han Solo je talentovaný pilot a technik a má nějakou svou schopnost. A krom toho má i nějaký osobní cíl, kterého když dosáhne ta postava, tak dostanete bod proslulosti, tady je stupnice proslulosti, takže si polepšíte proslulosti, na výstup kartu otáčíte, získáte nějakou další schopnost, což je celkem dobrý. Navíc každá ta postava je předurčená šikovnější na jiný druh ilegálních činností, které na vnějším okraji můžete dělat, takže dostanete už do startu nějakou kartu zakázky, zboží nebo třeba nějaký zatykač a taky dostanete nějakou základní reputaci. Tady je takový měřítko, jak si na tom stojíte se 4 frakcemi, které jsou tady zastoupeny. Jsou tu Hatové, Syndikát, Imperium a Rebelové. A z každou z těch frakcí můžete mít takovou pozitivní reputaci, neutrální anebo negativní. Takže Han Solo překvapivě začíná s negativní reputací u Hatů. A to dost ovlivňuje nějaké věci, které se dějou na planetách a ovlivňuje to pohyb vůči hlídkám. To si řekneme určitě později. Ale to jsou takové nějaké ty věci, co vy máte na začátku té hry. Říkal jsem, že se hraje o to, kdo bude nejproslulejší, takže první hráč, který docupitá tady na 10. bod proslulosti, tak se okamžitě stává vítězem. Pro první hru se doporučuje hrát na 8, aby to bylo trochu svěžnější. Naopak pro pokročilou hru, pro takový úplně jako fančmekry, tak ti můžou hrát až na 12. Kromě postavy dostanete nějakou startovní loď, s kterou se budete pohybovat. Máte na výběr buď to G9 Rigger, nebo na druhé straně je G1A Starfighter. Starfighter je trochu silnější do útoku, odolnější, ale má rychlost jenom 5. Ten Rigger je rychlejší, ale zase je do soubojů není až tak šikovný, ale vy stejná tu loď si podle mě budete chtít co nejrychleji upgradeovat, takže to je vložený jenom startovní loď. Pak ty silnější lodě, třeba u Han Sola můžeme tady zmínit slavný Millennium Falcon, tak tu už mají trošku lepší ty vlastnosti, ale vy když tu loď koupíte, tak to ještě není Millennium Falcon, vy si koupíte tady modifikovanou lehkou nákladní loď IT-1300, a ta loď má pak nějaký lodní cíl taky. To ta startovní nemá, ale ty, co kupíte, tak má lodní cíl. A zase, když to splníte, dostanete plot proslulosti, vylepšíte si tu loď a dostanete ještě třeba nějakou další speciální schopnost. Ty lodi mají potom nějaký tady sloty na modifikace, na náklad, na posádku. A zase ta každá loď jiná, takže třeba do té startovní lodi to zase tak moc nenaložíte. Podobně jako ve hře Fallout, i tady je balíček očíslovaných karet, který vám do toho hází nějaký příběh, nějaký úkoly a nějaké věci, které můžete vlastně potkávat v rámci této hry. Už jsem řekl, že na začátku hry ty postavy mají nějaký základní jako náklady, zakázky a tyhle ty věci.
To se řeší taky třeba zlatou kartou, takže Hans Solo má napsáno, že má zít na začátku kartu 91. A to bude nějaký náklad. Tam těch karet je víc, tak si jednu z nich vyberete a máte tady třeba náklad na kafrenský prstenec. A taky vám to řekne, kde ta postava začíná. Takže Hans Solo by začal na nálohu ta. Ho tam přesuneme. Boba Fett. To není pašerák, to je spíš nějaký lovec hlav. Proto začíná s kartou 90. Takže si jdeme kartu 90. Tam mu dá nějaký zatykáč a taky mu řekne, kde má začít. Ale není to jediný úkol těch očíslovaných karet. Trošku ve zkratce, jak se ta hra hraje. Každý tah se skládá ze tří nějakých fází. První je fáze plánovací. V rámci plánování se můžete buď to pohnout podle toho, jak jste rychlí, po těch puntících na mapě, nebo si můžete zůstat tam, kde jste a vzít si 2000 kreditů, anebo se můžete vyléčit. Pokud máte nějaké zranění na sobě, nějaké poškození lodi, tak vy to můžete všechno vyléčit. Pokud vás tady v té hře někdo porazí, že vás prostě připraví o všechnu odolnost nebo vám zničí loď, tak těch postihů tam není moc a vlastně ten nejvýznamnější je, že v další fázi plánování se nepohnete, nemáte peníze a jenom se vyléčíte. Takže to je třeba za mě super, že hned jdete do hry a úplně vás to jako nic až tak moc nestojí. Zmínil jsem pohyb, ten tady pobíhá po těch žlutých punticích. Co blokuje pohyb, to je tady Maelstrom, to je ta zkratka na kesel. Na kesel, ta se je celkem dlouhá, tak se to dá zkrátit, ale na tom červeném puntíku musíte zastavit a tam se jako střetnout. Takže to vám blokuje pohyb. No a další věc, co blokuje pohyb, tak jsou hlídky. Už jsem zmínil, že máte různé reputace a tady si představte třeba nějakou hlídku rebelů. Pokud vy máte s rebelama, v tomto případě kladnou reputaci, tak ji můžete ignorovat. Pokud máte neutrální nebo zápornou, tak vy se na tom políčku, kde jsou, musíte zastavit. A pokud máte negativní reputaci, pokud si jdete po krku, tak dokonce potom ve fázi střetnutí se budete muset střetnout s tou lítkou a teda s ní bojovat. Po fázi plánování, fáze akcí, vy můžete dělat takovou libovolné množství akcí, každou vole jenom jednou. Takovou nejčastější akcí je akce obchod. Když jste na planetě nějaký, takže ne tady ve vesmíru, tak můžete obchodovat, k tomu tady slouží těch 6 karet. Já jsem vydal takhle na začátek, aby byly vidět ikonky, ale v průběhu hry je vždycky ta vrchní karta otočená. Tady jsou karty zakázek, to vám pak řekne, že máte někam letět, tam něco splnit, většinou nějaký testy. Ty testy se tady dělají pomocí těch kostek. Už jste viděli, že Han Solo má pilotování a techniku, těch schopností je tady X a vám to může ten test říct, že si uděláte test nenápadnosti. No a pokud ho máte, ten test, tu schopnost, tak vám stačí hodit jako jednoduchý úspěch na té kostce. Pokud vy tu schopnost nemáte, tak musíte hodit kritický úspěch, který tam je teda jenom jednou. A pak se vám může stát, že třeba máte někoho v posádce a ten někdo v té posádce má taky tu schopnost, takže on vám vlastně pomáhá. Takže buď to řeknete, hele, já sice nemám nenápadnost, ale má jí tady v té posádce ten nějaký droid třeba, takže to vám pomůže, případně pokud máte oba tu schopnost, takže pokud máte dvakrát, tak jako vám stačí hodit očíčko. Takže čím jste zkušenější, tím ty testy jsou jednodušší. A i ty zakázky můžou být jednoduchý, takhle jako jeden hold, jeden test. A jsou i zakázky složitější, proto se už využívají tady ty karty a jsou to zakázky, že třeba jste na planetě a chcete vykrást kasino a máte tam 4 různé kroky, dostat se dovnitř nějak nenápadně, najít trezor, otevřít ho a pak zvrhnout. A vás to provází určitým krásným příběhem, ve kterém děláte testy, nějak se to větví a řeší se to kostkama. Tak, to jsou zakázky, to je obchod, tak po nějaký náklad, jsou to obchody legální a ilegální, teda náklady, legální náklad někam odvezete, dostanete peníze, jste šťastný. U toho ilegálního, tedy když někam dovezete úspěšně, tak máte to proslulost, což je dobrý, ale většinou si musíte ještě házet kostkou a podle toho, jak uspějete, tak to můžete získat, nebo někoho se potkáte v tom balíčku a budete třeba muset přesvědčit nějaký strážce imperiální, že ten náklad jsou jenom sardinky pro vaši manželku. Tady v tom balíčku jsou modifikace, vylepšení, které můžete dát buď to na loď nebo na vaši postavu, ty vám zase potom pomáhají při soubojích. Jaký vzácný zboží, to je něco hrozně drahého. Máte hrozně moc peněz, nevíte co s tím, tak si kupte vzácný zboží.
to má většinou nějaký silný efekt a nějak vám to pomůže. Tady jsou zatýkače. Zatýkače jsou vtipný. Já vám potom řeknu o kontaktech, o lidech, o tom, jak se dají dát do posádky, jak se můžete honit a schánit zatýkač. Vy pokud máte zatýkače na hru Syndulu, tak ji musíte najít, porazit ji a pak za ní dostanete nějaké peníze a třeba nějaké body proslulosti. A záleží, jestli vlastně máte mrtvou nebo živou, takže zase se snažíte s tím něco udělat. Poslední, co můžete kupovat, jsou lodě. Ty už jsem trochu popsal, kupu se teda slo to balíčku, vždycky tam nějaká k dispozici. Tak. U těch obchodů jsou ještě dvě důležité věci. Je tam důležité to, že než něco koupíte, tak můžete nějaký ten balíček jakoby protočit. Takže řeknu tady hůl nechci a nechci, aby ji koupil někdo jiný, tak ji dám do spod, vezmete jinou kartu a potom si můžete koupit nějakou kartu. Jo. Takže nejdřív můžete něco protočit a pak skrýt i něco jiného si koupit. A ta druhá věc se týká tady těch ikon nahoře, protože když si něco koupíte, tak se taky otočí nová karta a ty ikony nahoře vám řeknou, jakým způsobem se hýbou ty hlídky po mapě. Takže v tomto případě by se imperiální hlídka pohnula o 4 body směrem k vám. Další věci, které jste dělali ve fázi akcí, je doručení nákladů, doručení zajatce, řeší se nějaký akce na komponentách, pokud máte nějakou věc a je na ní napsáno akce nebo tečka, tak taky v tuto chvíli ve fázi akcí to můžete vykonat. No a když všechno uděláte, tak následuje fáze střetnutí. Ve fázi střetnutí máte šanci řešit buď to střetnutí na planetě, to znamená, že si máte kartu, která přísluší dané planetě, je to jako v Eldritch Hororu. Ke každé planetě tady prostě můžete najít balíček karet, vy si vezmete kartu a přeštějte si a i všem ostatním nahlas, co se vám stalo, děláte nějaký test nebo prostě nový náklad, těžko říct, co můžete zaplatit. Tak to jsou místa. Dobrý je to, že sem tam najdete nějaké tajemství. To je část textu, která je vzhůru nohama a taková kušedivá. To se nečte ostatním, tu kartu si necháte, můžete si ji nechat a čekat, až to tajemství proti nikomu můžete použít. Můžete se střetnout s kontaktem na planetě. Já už jsem zmínil, že tady jsou kontakty, to jsou tady ty ikonky, ty žetonky. U každé planety jsou dva žetonky. Buď to jsou šedivý, ty jsou jednoduchý, zelený složitější, žlutý nejsložitější. A vy třeba máte tady ten zatýkač na tu heru Syndulu, vidíte, že je žlutá, takže zkusíte, hele, jsem na keselu, tak já se třetnu tady s tím kontaktem. To otočíte a bum, a je to maskanata. Tak, pokud na ten kontakt máte zatýkač, tak se s ním nemusíte střetávat a můžete rovnou se s ním pustit do souboje. Pokud na ní zatýkač nemáte, tak si většinou vezmete kartu, na tom kontaktu je číslo a vy si podle toho vezmete kartu z balíčku. A vlastně něco řešíte. Často máte možnost tu postavu dostat jako člena posádky. Takže kdo by v roli Hana Sula nechtěl mít Millennium Falcona a v posádce Chewbacku. Sám také zkusil přiblížit. Kanata, kdybych se třes tím druhým, tak tam bude tady, koukejte, zrovna tam je ten Chewbacka. No a on je vtipný, že spoustu postav nebo spoustu možností vám dá možnost ty kontakty odhalovat. Nebo s nima jako nějakým způsobem točit. Takže vy máte... Nemusíte všechny ty políčka prohledávat, ale jsou tu možnosti, jak se k ním propátrat jinak. No a vtipný samozřejmě je, pokud máte na palubě Chewbacku a kolega, který hraje za Boba Fetta, dostane zatýkač na Chewbacku, tak pak vás začne honit po mapě. A když vás dožene, tak vy máte šanci buď to, že Chewbacku budete bránit a ten soupeř bude bojovat proti vám, anebo ho bránit nebudete, čímž ho trochu naštvete. Soupeř bude bojovat proti Chewbackovi a... Pokud to nevyhraje, tak Chewbacca řekne adios amigos a prostě odejde. Takže je to na vás. Ve fázi střetnutí potom řešíte i právě třeba ty zatýkače, řešíte ty zakázky, když někde jste a další věci, které jsou uvozený tučným střetnutí dvojtečka, klasika. No a poslední věc ve fázi střetnutí, co musíte dělat nebo můžete dělat, je střetnout se s hlídkou. Pokud jste na políčku, kde je hlídka, kterou se střete střetnout, nebo s kterou se musíte střetnout, pokud to je někdo, kdo vás nemá rád, tak se střetnete s tou hlídkou. Ten souboj tady je vlastně hrozně jednoduchý. Vy máte nějakou sílu lodi, to vám říká, kolik házíte kostkama. Na tom žetonu třeba je napsáno nějaká síla lodi, ty jsou 3, takže proti vám taky třeba kostkama. A kdo hodí víc úspěchů, tak ten vyhrál. Takže kritické úspěchy za 2 úspěchy, takže se to velice rychle vyřeší kostkovým soubojem. Vy máte výhodu, že můžete mít nějaké vylepšení, modifikace, které vám pomůžou s tím výsledkem manipulovat a prostě i druhý kostkový souboj. Pokud byste to porazili, třeba tady ty
tady tu imperiální hlídku, tak tady bude nasazená tady hlídka první úrovni, tady hlídka druhé úrovně, tak ta bude nasazená. Za to už jsou peníze, za to už je bod proslulosti, takže se vyplatí ty hlídky potom celkem dobře lovit a už je silnější. No pak tam je o něco silnější ještě hlídka. No a ty hlídky čtvrtý úrovni, ty jsou neporazitelné, takže s tím, když se máte střetnout, tak jste hned prohráli. Ale on to je ten velký imperiální destruktor, takže ono i s tím Millennium Falconem bych se s ním teda nemusel pouštět do křížku. No, tak to bylo opravdu ve stručnosti, jak se asi hraje hra Star Wars Mější okraj. A teď bych vám mohl říct, jak se mi tato hra líbila. A já vám můžu říct, že se mi tato hra líbí tak moc, že jsem ji za poslední asi týden hrál pětkrát. A furt jí nemám dost. V jednu chvíli jsem přišel na to, že mi zážitkem tato hra hrozně připomíná Eldritch Horror. Já nevím, jak dlouho mě znáte, koukáte na mý videa, ale možná tušíte, že Eldritch Horror mám opravdu jako hodně rád. A takže pro tuto hru je to asi celkem dobrá nálepka, ale zase si říkáte, Kuberte, co to má společného s Eldritch Horrorem. Víte, pro mě to je takový, že mám postavu, do které se snažím vžít, vydám se do světa, mám určitý stupeň volnosti a můžu si vybrat, co budu dělat, někdy někoho potkávám, někdy něco řeším, hodím si kostkama a jako užívám si ten příběh. To je něco, co jsem dělal v Eldritchi a to je něco, co dělám tady v té hře. Tak i když to jsou hry relativně jiný, z jiného prostředí, jedné je kooperativní, tohle je kompetitivní, tak jak jsem tak u toho seděl a tak jsem to užíval, tak mě to vlastně napadlo, že mě to baví s podobným způsobem. A co se týče tématu, tak já s tím tady vůbec nemám problém. Já tady vůbec nemám problém s tím, že jsem u Boba Fetta začnu tady prostě lítat po planetách, lovit zajatce, lovit lidi, na které mám zatýkáč. Vůbec mi nevadí vzít Hana Sola a vozit ilegální náklad. Vůbec mi nevadí vzít jinou postavu a kosit hlídky. A nebo to prostě úplně promixovat, koupit si Millennium Falcona s tím Boba Fettou a jít dělat tady zakázky. A vždycky jsem z té hry měl pocit, že ten zážitek se dostavuje a že to téma na mě funguje. Obrovskou výhodou oproti Eldritch Horroru je, že ta hra až tak moc ten příběh nestojí na těch kartách. V Eldritch Horroru ten příběh prostě vy jste někam doďapali, celkem jako slepě, jste tam šli, protože tam jít museli a tam se něco stalo. Tady spoustu toho příběhu děláte právě vy tím, co děláte a ty karty jsou spíš tím jako lehkým kořením. Takže tady třeba na Nabu, planeta Nabu, a tady máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 karet těch střetnutí, takže ono si řeknete, že tam budete 10krát, pak už se to bude opakovat. Ano, stalo se ne, že jsme na nějakou kartu nazvali po druhý, možná po třetí, to už, to si nejsem jistý, ale u toho Eldritche jsem byl vždycky zklamaný, že to už jsem viděl nic novýho. Tady u toho se tohleto nedostavilo. Tady u toho to je fakt takový jenom jako drobný dokořeněný na takovou tu klasickou výtku u Fantasy Flight Games, že něco z té hry ukradli a budou chtít prodat znova, tak tady úplně neslyším. Tady ta hra funguje podle mě úplně v pohodě samostatně, nemám pocit, že by byl o cokoliv ošizený a říkám tak nějak vnitřně ten důvod vidím hlavně v tom, že to téma, ten příběh tady dělají ty hráči, nejenom ten obsah, nejenom ty karty. Samozřejmě, když vyjde rozšíření, bude to úplně super, protože ta hra je super, tak proč jako nechýt víc? Jenom k tomu, jestli té hře podle mě co chybí nebo nechybí, podle mě nechybí. Dost lidí říká, že ta hra je podobná hře Farfly, jakožto, že prostě je to tady ten delivery, nebo jak to je, take and delivery, pick up and delivery, už jsem si vzpomněl. Prostě vezmete někdy nějakou věc a nikam jam ji dovezete, jako jasně takových her je víc, že jo, Merchant of Venus, Merchant Marauders, a některé ty hry jsem hrál, některé ty hry jsem nehrál a zase u toho to musím říct, že si jako nepřipadám jako úplně, že by byl otrokem toho, že jsem tady a musím něco dovíst tam. Vy máte obrovskou možnost ovlivňovat, co chcete dělat, zakázky, zatykače, nikde prostě jste, tak využijte příležitosti, někam něco dopravíte a fakt na mě trošku působila ta volnost, jako jo, ten svět toho vnějšího okraje a takový to, jako, že jsem ten tam ten bohé, mám tu loď a můžu dělat, co chci. Už asi trochu kecám, co? No, nevadí. Takže tak, to je za mě hra Star Wars Mější okraj, která se mi opravdu jako hodně moc líbila. Z těch her z toho Star Wars za mě jedna určitě z těch nejlepších. Bojuje teda s Rebelí, ale to je obrovská velká hra, dvojková, takže pokud vás je víc a chcete něco jednoduššího, přímočařejšího, tak určitě Star Wars Mější okraj můžu doporučit. A doporučuji ho hlavně pro
dva až tři hráči. V těch čtyři hráčích, pokud jste přesvědčení, že tam nemáte žádného přemýšlivého troubu, který vám tu hru o hodinu a půl natáhne. Protože v těch čtyřech už to čekání na tah může být trošku oprus. Takže za mě idylka dva, tři hráči. Jo, je tam i solitérní mod, možná hodně diskusím, dám vidět, jak se mi to líbilo. Tak, a to už je úplně všecko, těším se zase na někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.